Od srpna roku 2015 patří do přístrojového vybavení porodního komplexu příbramské nemocnice nový moderní resuscitátor pro čerstvě narozená miminka, která mají poporodní komplikace s dýcháním. Přístroj daroval příbramské nemocnici nadační fond Děti na dlani v rámci svého projektu První nádech do života. Nadace Naděje dětem je zřizovaná společností Swiss Life Select, která působí v České republice již od roku 2005 a zabývá se správou privátních financí a zřizuje právě nadaci a peníze do nadace putují vlastně úplně krásným způsobem, protože všichni zaměstnanci přispívají pravidelně 1% ze svých příjmů. A tak tyto finance používáme právě na podporu takovýchto projektů, jako byl právě tady teďka v příbramské nemocnici, kdy jsme zakoupili resuscitační přístroj na novorozenecké oddělení. Resuscitační přístroje jsou většinou ve velkých nemocnicích a ty mají větší jakoby možnosti především z finančního hlediska, jak tyto přístroje zakoupit. Ale příbramská nemocnice prostě tento přístroj nevlastní, potřebovala ho především za účelem zkvalitnění péče o děti. A my jsme neváhali samozřejmě a tento projekt jsme podpořili. Jak vysoká je částka na zřízení takového přístroje? A necelých 75 tisíc korun, což jistě není malá částka. A v minulosti jsme tento přístroj zakoupili také pro Slezskou nemocnici v Opavě. I ředitel nemocnice doktor Stanislav Holobrada velmi oceňuje nadační aktivity a díky této konkrétní dnes může nabídnout rodičkám a miminkům zase o stupeň kvalitnější poporodní péči. Tento přístroj je určen pro pomoc obtížně dýchajícím dětem nebo nedýchajícím dětem po porodu a zajišťuje optimální podmínky pro tyto děti tak, aby neměly později následky právě z nedostatečnosti dechu. Jak situaci, když novorozenec nedýchal, zajišťovala oblastní nemocnice doteďka? Doteď se to zajišťovalo manuálně, takzvanými dýchacími vaky. Teď už je na to přístroj, který sám dávkuje jak množství tlaku, které vpravujeme do dítěte, tak množství objemu vzduchu. Bude stačit jeden přístroj? Samozřejmě tento přístroj je na porodním sále teďka, kde je jeho místo asi jeho umístění nejdůležitější. Budeme pravděpodobně po vedení ještě požadovat jeden přístroj k umístění na samotné oddělení novorozenecké.